lidi, dneska vás vítám u Pokémon Go! Ale lidi, dneska jsem venku. No, tak uvidíme, jak nám to půjde. A dávajte lajky, odběry. Já už jsem dobrý. No, možná dneska na to jsem mi bravko. A asi s mým bratrem. Prostě jdem hrát. Tak. Vidíte, už mám 26 level. Tak. Ale já vám říkám, musím takhle křeset, proto se jsem venku. No, dobrý. No tak. No, tak se chvíli zvouknout. Hele, někdo se tam přidal! Máma se tam přidala. Do mý arénky. Maxi, hraje ty Pokémony? Lidi, sorry, že jsem tohle udělal, co jsem nechtěl. Ale tam je i máma, tak si vybojuj, ne? Už tam je jeden nebo dva sestry a počkej, se podívám. No jasně, jeden den 5 hodin a já tam jsem nevědní a Mikuláš. A Mikuláš? Nevědní 5 hodin. On tam je prostě díl, to mě sere. A tak lidi, sorry, jako nevím. A možná dám dneska fotky i na Instagram. Nebo udělám ještě dneska i video s bráchou Bravko. A ještě udělám short. Ale ty fotky asi na Instagram nedám nějaký. Tak moc si zapím i pokysat. Arena tu není, vole. Až tak, blízko. Mama, ale máma tam už je jeden den, vole. Tak to nevím. První půjde po mně, nebo po mě. Lidi, ale dneska Mickey Max mě jde bojovat. Asi jo, nevím. Asi jo. Ne, nákačen. Lidi, ale dneska na to jsem ještě Bravko. Nebojte. Ještě short. Já jo, do soboty tam jedu. Ale chceš si tam vzít sami? Že bychom si museli kupovat kubové, že jsme na sejde. Ne, aby na nás nesvět zase třeba, kdybychom mu ještě. Co? A kdybychom mu něco více. Ale já tu potkám to tam s mopkem. Nevidím. No, to tam přijde jeden. To je křížka vlastně. Tak, a teď tam ty pryč. To jsem já, ne? Já vím. Ty hajsle. Ne, ale máma tam je jeden den už, taky vybojuj. A zítra si zase budeme vybavávat my, že vybojujeme zítra. Maxi, jo? Štěpán říkal, že ne. Proč tam musíte dávat silný debily? To nejsou silný. Štěpán se ohněl. Já tě zabiju. Díky. A už 300 korun. Lidi, toto jsem to nechtěl! No a jednoho jsi mi nezabil. 600 korun. A mámě musí ještě jednou proti mámě. Teď už jsme tam. Jo, ty tam budeš ještě. Ne! Štěpáne. Ty tam dáš? Ne! Já to řeknu. Jo,
do kravu. Ne. No já tam nechám Maxe. Maxi to zde nebo Maxi to nevadí. Ale myslím, že nás bude healovat. Takže nás bude zbojovat, Maxi. Ty vole, mám tam dal silnou krávu. Co tam dal? Jopí. No. Jdu bojovat. Ne. Nejdu, jsem to jak... No lidi, tak, když přijdem domů, tak tohle dám na YouTube. To ne. My tam pojedeme s mámou. Asi nevím. Určitě. Já bych lidi, já si musím kouknout potom na koncertový záznam, jestli jsem tam měl 288, ale mě by to měli předat Tam byl předsedník. hele, Super. no lidi, jako se skončí. Když jsem měl předsedník, tak dostáváš až 100. Tak dostáváš 200. Hele, od sertu to. Já... Lidi, já si končím. Jo? Tak ahoj lidi, 7 minut. Ahoj, dávajte si odběry a lajky. Díky, naschle. Ahoj.